Vítejte na mém YouTube kanálu. Welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech, but at first I will say a few words in English or in my Czech English, better to say, so I hope you will understand. Video bude česky, ale nejdřív zase na úvod pár slov tomu mluví Czech-English, aby z toho něco měli taky nečesky mluvící odběratelé mýho YouTube kanálu. So, dear friends, as I have announced in my previous video, I must say members video only, yesterday arrived these incredible, nice old boxes Tesla ARS 844, and I have here in my listening room, it was standing here on the floor, the same box ARS 844, but damaged with damaged bass speaker, damaged mid-range speaker, without the front grille, but with the crossover. So I will dismount the crossover to see how does it look like. And I must say this is a little newer model or newer production, because this pair is wooden surface, real wood, as it is usual, old but gold, and this is the plastic surface. So produced in 70s in the past Czechoslovakia, and I must say I know that the most of hi-fi experts, hi-fi fans will not agree with me, but the type, this type, and also the same, but this is 4 ohms, 844, and then we have the type 840, and this is 15 ohms, Tesla ARS 840, and these two types, or this model of three-way boxes are for my ears the best hi-fi Tesla boxes ever made. Hi-fi, not professional, because Tesla produced also professional boxes. Broadcasting monitors are 12, Tesla ARS 641, and other types, Tesla ARS 631 and other, and they are incredible good, but they are bigger and they are professional. So usually you can read in the discussions on internet that the best hi-fi are the Tesla 1054 or 1058, rather the same dimensions, but with newer speakers, more modern speakers. But for my ears, this type is the best ever made. As you can see, here is missing the tweeter. Here is tweeter, the best position of tweeter you can have on boxes. This is coaxial in front of the mid-range speaker and mid-range. This is originally professional full range speaker connected as a mid-range here, and also this bass speaker Tesla ARN 734. It's incredible how deep and soft is the sound. In my next video will be about the pair of these boxes, but in this video will be only this one. So I will dismount the crossover, and if you, as I say in my last videos, YouTube approved membership on my YouTube channel. So if you would like, you can join my channel. You will see the videos at first, because I'm posting the videos at first for the members, and there are also, or there is now also members video only with giving out free for the members. So if you would like, join. So thank you for watching, thank you for subscribing to my YouTube channel, and now I will go on and check. Tak přátelé, doufám, že jste přežili tu moji Czech-English. Tohle video bude pouze o téhletý repropedně, která je nekompletní, jak jsem to tady komentoval, 844, první nebo starší model v dýze. Tohle už je s plastovou tapetou, vidíte, že chybí vejškáč. Nejlepší umístění vejškáče, co v podstatě existuje, koaxiálně před středovým
basáky, ty mám taky rád, velmi hluboký tóny a krásný, měkký, medový basy. Tyhle tedy dorazily včera předevčírem a tuhle tu reprobednu jsem měl tady vedle stativu položenou na zemi už možná 10, možná 15 let. Jo? Takže jsem si řekl, když tady mám 844, položím ještě na pult tuhletu, protože samozřejmě potřeboval bych, aby se mi tady uvolnilo místo, takže z toho demontuju výhybku, aby jsme se podívali, jak vypadá výhybka. Tady samozřejmě ji demontovat nebudu. A samozřejmě pokud někdo bude chtít, tak ozvučnice je případně výhybka k dispozici a samozřejmě následně i tyhle ty reprosoustavy. Takže já teď stopnu nahrávání a demontuju tu výhybku, aby jsme se na ní podívali. Takže, přátelé, výhybka je demontovaná na 3 šroubech, 1, 2, 3, s tím, že samozřejmě vždycky, když se takhle něco povoluje na reprobednách, tak je zapotřebí vzít, já to říkám v každém videu, kde něco demontuju, špejly, vatu a ředidlo, jo, protože když se tam ty šroubečky nebo matičky jsou většinou zakápnutý barvou, nebo v podstatě vždycky, a když se to kousne matička s tou barvou, tak je obrovský problém to dostat ven, ale jako hodně velký. Takže vždycky vatičku a ředidlo. Jo, já pak vemu foťák, udělám detailní fotky, protože to jsou výhybky jak... No, já tohle to prostě miluju. Takže přátelé, díky za pozornost. Reprobedná nebo ozvučnice je k dispozici, výhybka je k dispozici, takže podívejte se na detailní fotky a pokud bude zájem o výhybku nebo o ozvučnici nebo komplet, tak mi písněte mailikem. Mail najdete u mě na webu Angelicaaudio.cz v rubrice Kontakt.